vaší ruku vyzbrojí nezbadatelná prozřetelnost podivuhodným žezlem. Jež je realizací moci a současně i opory. A tehdy nebude vaše oči děsit blízkání efemérních světlušek v temnotách soudobého kalu. A tento svět stane se vám personifikací věčně proměněné a přitom věčně stejné báje, čisté a sité, zázračnými barvami jako pohádky, jež jste slyšeli ze svého dětství, když se tichým večerem nesly zvuky kleká.
army of Aryans are here to fight for you. We have created safe refuge for the holy among us. Join us, brothers and sisters. Lafayette Valley, welcome the righteous and the pure. Together, we shall lead the world back to the light. Thank you.
inside, outside, it is all the same. Out in the hallway, there is no one to blame. Hanging from no more.
všechny. Ale válka je pánem král. Válka je nauče vojitě. Yeah!
Děkujeme, kamarádi, čau.